Ahoj všichni, vítám vás u našeho prvního vlogu. A proč máme vůbec ten první vlog je, protože vám chci ukázat něco, co jsem dostala k těmto velikonocům. A je to pštrosí vejce, které určitě uvidíte i na našem blogu pomalované jako kreslici. Stále jsem ho vyfoukla, takže očekávala jsem ho upřímně větší trošku, ale přesto oproti běžnému vejci, které máme tady, je to přece jenom rozdíl a myslím si, že na tom bude poměrně dost práce. Takže se těším po velikonocích, až vám to nafotím a vytvořím asi i návod, jak na takovéto pštrosí vejce něco vytvořit a jakým stylem. Co plánuju je udělat takovou krajku tady takhle po okraji, protože si myslím, že je naprostá škoda pomalovat celé vejce a nenechat tam ani kousek. A asi bych taky na to potřebovala poměrně dosti voskovy. Nejsem si jistá, jestli se svojí zásobou bych to zvládla. A ještě, když si vezmeme, že budu malovat dalších 30 dalších vajec. Minimálně. Protože ještě k tomu mám další vyfoukla. Takže těším se na vás a pokud jste už někdy malovali pštrosí vejce, tak budeme moc rádi, když nám to pošlete. A my to budeme moc zveřejnit na blogu, nebo na Facebooku, či Pinterestu. Tak ahoj!